Teplice čeká první domácí utkání s Baníkem Ostrava. Jaká jsou na stínelech očekávání? Tak vzhledem k tomu, že jsme prohráli první zápas v Jablonci, když nešťastně, takže určitě chceme bodovat plným bodovým ziskem, to znamená 3 body. Samozřejmě víme, jaký je soupeř nás čeká, který vlastně v tom úvodním duelu, který všichni, celá veřejnost si myslela, že ho zvládnou, nezvládli ho, tak o to asi budeme mít těžší. Bude tam určitá nesehranost týmu Baníku, ale určitě i namotivovanost, protože, jak jste dobře zmínil, první zápas jim nevyšel. Tak budeme s tím počítat, nebo počítáme s tím, že vlastně oni ten první zápas nezvládli, tak ta motivace od nich bude velká i vzhledem k tomu, kolik mají bodů v tabulce, takže všichni počítat umíme, umí i Baník, takže pro ně je to klíčový zápas. V Baníku je spousta nových hráčů, mezi nimi i Martin Filo, který se přesunul do Vítkovic právě z Teplic. Jak vy se na něj budete soustředit? Samozřejmě není to o jednom hráči, ale Martin je rozdílovým typem fotbalisty. Tak Martin už byl rozdílovým hráčem tady, takže to všichni víme. Samozřejmě nepřišel jenom on, je tam spoustu nových hráčů, kvalitních hráčů a je tam velké očekávání, takže my jenom doufáme, že to tady nenaplní to očekávání a my si jdeme za svým cílem, to znamená bodovat. Jak jste si s odstupem času vyhodnotili první zápas v Jablonci? Co je potřeba zlepšit do utkání s Baníkem? No tak zkrátím to, řekl bych asi úplně všechno, protože ten výkon nebyl úplně takový, jako jsme očekávali. Takže my jsme nějaký v týdnu nějaký pohovory s hráčema udělali jsme nějakou analýzu, takže doufám, že si to všichni vezmeme k srdci a ten výkon bude daleko jiný, než byl v Jablonci. Vy jste v Baníku strávil nedílnou součást vaší kariéry. Je tam ještě někdo, kdo na stínadla s týmem přijede v sobotu? Tak já nevím, jestli tam ještě někdo je, už je to mraky let. Možná šofér, který vozí hráče a samozřejmě nějaký funkcionář, ještě bych tam určitě někoho našel, ale z hráčů samozřejmě ne, spíš někoho z realizačního týmu. Honzo, po nepříliš vydařeném utkání v Jablonci, bodově nevydařeném, budete určitě chtít napravit svou bodovou reputaci v úvodním domácím zápase s Baníkem Ostrava? Tak bodově, ale určitě i herně. Nemůžeme být spokojení s tím, co jsme v Jablonci předvedli, protože si myslím, že dopředu jsme tomu toho předvedli málo, ale je to za náma. Teď se musíme prostě soustředit na to, nebo udělat všechno pro to, aby jsme doma Baník porazili, protože víme, že doma jsme silní a potřebujeme ty body doma sbírat. A zase na druhou stranu víme, že Baník hraje o život, takže určitě nás nečeká vůbec jednoduché utkání. Jak na Baník? Co by proti němu mohlo platit? Já si myslím, že určitě to, čím jsme se prezentovali většinu podzimu a agresivní hru a jednoduchý fotbal, a to si myslím, že platí úplně na každýho a si myslím, že když se k tomu vrátíme a budeme dobře bránit, tak si odneseme 3 body. Do Ostravy se z Teplic přesunul Martin Filo, mimochodem tvůj parťák, jestli se nemýlím, z pokojů, z pobytů. Co o Martinovi lze říct, na co se můžeme těšit v úvozovkách? Tak Martin, já ho znám nejenom vlastně tady z Teplic, ale už i z Plzně. Ještě předtím jsme se chvilku potkali ve Spartě, když tam byl na zkoušce, myslím, že v jeho 18 let, takže ho znám opravdu hrozně dlouho a určitě si nemyslím, že Martin to tady přijede sem odchodit, takže Martin to má prostě v sobě, že každý zápas chce vyhrát a je tu bulldog a určitě se bude chtít ukázat a porazit nás, ale to sami budeme chtít i my, takže samozřejmě nás nečeká nic jednoduchého, ale ani Baníka Martina. Probíhala již nějaká hecovačka mezi tebou a Martinem nebo i zbytkem teplického týmu? Tak se zbytkem týmu nevím, my zatím ne, my jsme si psali naposledy, jsme byli na soustředění na Kypru a oni myslím v Turecku, takže teď nějakých 14 dní jsme spolu nemluvili, ale myslím si, že určitě něco proběhne a doufám, že po zápase furt budeme kamarádi. S Baníkem jezdí spousta fanoušků, my bychom rádi měli na stínelech domácí publikum, tak pojďme se pokusit pozvat teplické fanoušky do hlediště. Tak samozřejmě je srdečně zvu, protože si myslím, že to budeme potřebovat. Potřebujeme hlavně v těch domácích zápasech získávat body a si myslím, že po většinu toho podzimu v těch domácích zápasech nám byli oporou a hnali nás v těch těžkých utkáních s těma 3 bodama a si myslím, že to bude to samé
tu samou pomoc budeme potřebovat i teďko na jaře, protože byť jsme oslabený, tak možná o to víc, nebo určitě o to víc tu jejich podporu budeme potřebovat.